představy, můj makrosvět, svět Bohumila Obsta. Budete poslouchat tady naše rekordnické gitaristy. Zastával pan Laňka, který byl přírodovědec, biolog a vedle toho teda vášnivý fotograf a vlastně dokumentátor přírody. A pan Obst trošičku přejímá jeho parketu, takže byl velmi rád, že má svého pokračovatele. A teďka jsem rád, že tady pana Laňku máme, protože může pana Obsta a jeho práci nějakým způsobem představit, zhodnotit, vysvětlit. Dávám slovo. Já můžu ho i pomluvit. Ten člověk, když za mnou přišel, přes mi ukázal pár fotek nějakého hnizdu, většího brouku nebo motýlu, že jsem se na ně podíval, říkal jsem, jak tenhle člověk může v přírodě se sehnout ke chytce, aby ten foťák udržel, aby ho zaostřil, aby exponoval a měl to takovou, on po těch loukách běhá, po lesích běhá a fotí, zatímco já už nemůžu, já se za prvé zavejkám, za druhý, když si přikletnu někde k motýlovi a on mi uletí o 3 metry dál, tak já už zase nevstanu, na to už mám hůlko, aby se po ní vyšplhal. A on to ještě pořád umí, ale on je mladý, bohužel je mladý. On je to hezky načasovaný, protože letošního roku, já jsem ještě před týdnem říkal, motýly vymřely, tady nejvíc je tady motýlů, takže motýly vymřely. Teď se začínají pomalinku objevovat, je to z toho důvodu, že ta zima, která byla mírná, ta jako neznamená, že toho bude lítat jednou tady víc, naopak.
prostě přemrznout musí některý kupy motýlů a zdá se, že začínají na to doplácet. Objevují se tady druhy z jihu, kterým se tady docela daří, ale ty naše druhy postupně budou vymírat, nebo zajímá budeme jezdit do Norska, někam trošku severněji. Ten za nějakých 5 nebo 10 let můžou zbejt z těch motýlů, který dneska tady vidíme, jenom bohužel fotky a fotky jiné, teda samozřejmě kamarádů, fotografů. Nerad bych se toho dožil, ale za svůj život už jsem zjistil celou řadu druhů, který tady nikdy neuvidíme. Na loukách pod Hanou, mezi Hanou a koupalištěm lítali modráci bahní. Jedna fotka modráska bahního tady je. Bylo jich tam ze začátku stovky, posléze vždycky, když jsem tam šel, tak jsem je viděl za den desítky a loňského roku jsem dělal asi 5 nebo 6 kontrolních počítání a vždycky jsem tam našel 6 posledních motýlů a všech 6 byly samičky, nebyl tam sameček. Jak to dopadne? A přitom je to druh motýla, který je zařazen do systému Natura 2000. Dokonce se tam i vysekává louka podle nějakého systému, za to se platí chákal křivokázku asi poměrně dost veliký peníze. A zajímavý je, že vlastně tohle motýla tam zatím udržel pan Hendrik, který si tam chodil kosit trávu pro králíky a pečlivě vybíral, aby neposekal to ten, na který nejen žije housenka, ale na který i sajete mnohem modráce. Takže těch 50 trsů totenů, který se tam dneska jsou rostliny, které zachránil králíkář, jo, mezi ráma. Zajímavé bylo, že 10 let jsme neviděli na těch lůkách modráska umedon, no to nevadí. Modráska, která je na kakostu. 10 let tam nebyl a když jsem tam byl oni počítat, tak jsem viděl jednoho chudáka, který tam prolétával, já jsem za ním chodil, nevěřil jsem, že je to on. Nestačil jsem ho vyfotit, ale ten má takový znaky. 10 let tam nebyl viděný, ten chudák přilít od někud zlup kolem Klumu, kolem Rachunského potoka a zalít do této lokality, ale určitě tam neměl partnera nebo partnerku. To byl jenom takový zálet. Tak takhle budou končit některé druhy těch motýlů, který za mýho mládí, který byly plný louže na píščitý cestě, modrásy, bělásy, a nevím, kdo z vás už viděl, ale to třeba běláska, bělásek zelný, mám ho tady na fotce, je takzvaný škodlivý druh, ale myslím, že už dneska by se měl považovat za druh, tady ho máš, víš? Ne, zelený, no, za druh ohrožený. Zetenušku má tady cenou řádu. To jsou zajímavý drobní motýlci, velice hojný, bývaly hojný na pastvinách, protože na pastvinách, kde byla sešlapávaná a zkousávaná tráva, tam rostly třeba chrastavce a ty byly obalený těma motýlkama. Je tady u nás má poměrně málo, asi 20-22 druhů. Ale v naší přírodě poslední místo, kde se vyskytují na Rakovnicku, je tankodrom za kasárnama. Já obdivuju Bohouše, že dokáže vyfotit to šídlo. Z toho důvodu, že k tomu je zapotřebí mít obrovský postřeh. Já to zkoušel nesčetněkrát, za svůj život se mi to vůbec nepovedlo. Ne, že má pěkný foťák, ne, že má pěkný objektiv, ale on je trpělivý, on se ho vyčeká, on si na něj počká a až se mu prostě do toho objektivu dostane, tak to zmáčke. Těch fotografií šídel v letu má ve svém archivu poměrně hodně, jedno lepší šídlo než druhé. Co se týče vážek nebo šidelek, ty jsou trošičku jednodušší, protože to jsou zvířata, které když si sednou, tak hodinku se... To, co mu vyčítám pořád, on fotografuje motýlí pornografii. Myslím, že nejvíc toho je tady na té straně. Prostě on jak vidí, že se bylujou dva motýly, tak on jim to musí prostě zdokumentovat. Veď? Protože ale... fotka de facto zadarmo, protože tam možná se nehnou. Oni se nehnou, oni jsou rádi, jsou rádi, oni jsou, se nechtí pustit, tak zůstanou sedět. No a bohužel doběhne a vyfotí a další je in flagranty, je ti to jasný.
nevím, nebudu už povídat nic moc dlouho, ale je to člověk, který mě opravdu kolikrát dovedl naštvat. Víte, třeba čin, já dřív ze začátku jsem mu radil a určoval některý druhý mizo, který na fotě, a on teď, když ke mně přijde, tak poučuje mě, ale je lepší než já. On když píše, nebo když říká, že já jsem ho naučil, já ho nic nenaučil, on to dávno uměl, samozřejmě. Takže Bohušek, a se ti daří dál, dobré se to přeju. A foť. Já se dělal nějak spojit mě váškám vltu. Vám to zase není až tak těžký. Ta váška vrtuje, to znamená lítá do trojúhelníku a zastaví se proti vám, protože vás bere jako vetřelce. A zastaví se tak na vteřinu na dvě, maximálně. A v ten moment se musí cvaknout. Zavostřit a cvaknout. Za vteřinu na dvě. To je asi tak teďko jinak. Takže jo, takže děkuji. Děkuji panu Laňkovi. Děkuji zač. Děkuji Bohumilovi. Já jsem o tom.